Florbalisté Mladé Boleslavi se chystají na semifinále play-off Tipsport Superligy. Ve čtvrtfinále si tým Jana Pazdery poradil s Ostravou a vyhrál všechny 4 zápasy. Bohužel čtvrtfinálová série nás zdravotně oslabila. My už jsme vlastně po prvním víkendu byli nuceni v té odvětě s Ostravou hrát na 2 obranný páry, protože to byla vynucená změna z důvodu zdravotních komplikací. Takže nám i teď trošičku vyhovuje, že máme další prostor dát se dohromady tak, aby jsme ho v těch obráncích měli k dispozici všechny ty hráče. Zranění doléčují Jan Jelínek, Filip Zakonov a Radim Křenek. Věřím, že pro to středeční utkání už budou připraveni všichni 3. První zápas odehraje Mladá Boleslav ve středu 29. března od 8:30 večer na domácí palubovce. Věřím, že přijde spousta fanoušků, který nás podpoří v tom, abychom do té série vstoupili úspěšně. Semifinálovým soupeřem Mladé Boleslavi bude Tatran Střešovice. Jedná se o několikanásobného mistra. Tým Lučka Beneše si ve čtvrtfinále poradil s FBŠ Bohemians 4-1 na zápasy. Tak my samozřejmě víme, v kterých prostorech je Tatran silný do obrany, o co se opírá v útoku, a budeme specializovaně se připravovat na to, abychom dokázali soupeři vnutit naše prvky hry a abychom dokázali ideálně pokrýt jeho nebezpeční hráče i nebezpeční situace, který v té své hře má. V semifinále se hraje na 4 vítězné zápasy. Jak už bylo řečeno, první utkání se hraje ve středu od 20:30 a druhé následně v sobotu od 19 hodin v Mladé Boleslavi.